Tady jsem se chtěl v krátkosti pokusit shrnout některé věci ohledně blockchainu, kde se ukázalo, že jim lidi nerozumí a ku podivu, i když se jelo na nějaký profesionální konference v Berlíně a podobně, tak ty lidi, co tam prodávali ICO a chtěli od vás peníze o té technologii, nakonec vlastně moc toho nevěděli. Zklamu asi teda ty, že se dozvědí, kdy koupit, prodat, to vám tamhle poradí Honza. Takže první věc, trošku jakoby technikály, ale dost důležitá, ona obec, ta přednáška teda bude technická, takže to je takový varování. Ten obrázek nahoře, ten, já nevím, jestli jste ho někdo viděl, nebo se zajímal o blockchain, ale vůbec blockchain je decentralizovaný, distribuovaný systém. A teďka, co to znamená, na všech blozích je ten obrázek nahoře a z toho to podle mě úplně jasný není. Jo? Že distribuovaný, decentralizovaný systém, to z toho úplně jasně nevypadává. Asi by vás překvapilo, jak je obrázek starý, je to z roku 62. Pak ho popularizoval Facebook killer Diaspora, blahé paměti, a pak to nějak vyhrabali blockchain blogeři. A proč to tady dávám, tak je to důležitý i z hlediska vlastně pochopení vůbec fungování distribuovaných systémů. Protože daleko skvělý vysvětlení je právě od pana Windleyho, kde to centralizovaný versus decentralizovaný není opravdu, kde ty nody jakoby jsou, jak jsou fyzicky, ale plně centralizovaný systém je vlastně systém, kde máte jeden master proces a ten říká všem ostatním, co mají dělat. A ideálně decentralizovaný systém je systém, kde ty nody pracují vlastně autonomně. A ta druhá svislá osa je právě o tom, jestli jsou teda virtuálně u sebe nebo nějak distribuovaný, a z toho vyplývá, proč se vlastně u těch blockchainových nebo distribuovaných ledgerů vlastně chceme dostat k tomu, aby jsme měli autonomní nody, čímž jakoby ten systém je odolnější plus samozřejmě distribuovaný. Takže tenhle obrázek vám snad pochopí, pomůže to pochopit, že když jsem používal ten nahoře, tak vždycky se někdo přihlásil, že ho mám špatně, protože tam ten decentralizovaný systém mi to tam ujelo a všechno mi jde přes tu jednu nožičku nebo přes ten jeden bodík uprostřed. Není to tak, to je totiž množení nějakého algoritmu do grafu, akorát to všichni převzali. Další téma, které se diskutovalo snad na každé konferenci, že blockchain potřebuje mining anebo proof of work. Já nevím, kolik z vás tady ví aspoň zhruba, co proof of work je. Super, ten sleduje správný, nejlepší blog na českém internetu, že? Videoblog. Vlastně proof of work, protože ty blockchainové sítě je vlastně, máte skupinu nezávislých nodů, úplně decentralizovanou, a některé z těch nodů se můžou chovat jakoby špatně, fungovat špatně, za některými mohou být schované útočníci, a vy potřebujete něco, co vám na tímhle jakoby nespolehlivých věcí, nespolehlivého systému dělá nějaký systém spolehlivý, a to je právě ten konsenzus algoritmus. A jedna z těch variant, kterou právě publikoval Satoshi Nakamoto, který přišel s whitepaperem o Bitcoinu, je proof of work. Zase je to starý koncept od Lamporta někdy z 80. let, takže furt technologicky jsme prostě jakoby ve 20. století, jako když jsme se bavili o párním stroji. Ten proof of work, co vy tam potřebujete, vlastně potřebujete mít nějaké ty uzly, které vytvářejí nové bloky do toho blockchainu, a vy potřebujete je teda motivovat, aby vůbec do té vaší sítě vstoupili, a druhá musíte nějakým způsobem zajistit a motivovat je, aby jakoby fungovali podle pravidel té sítě, aby nečítovali. A ten proof of work to řeší tím, že je decentralizovaná loterie. Je to vlastně decentralizovaná loterie, kde ti mineři si nakoupí lístky do té loterie, a samozřejmě to, že vyhrají, je přímo uměrný nebo je úměrný tomu, kolik těch lístků si nakoupí. A to slovíčko proof of work vlastně nějakým algoritmicky decentralizovaným způsobem je schopný dokázat, že opravdu si ty lístky koupili. Oni musí spálit prostě tu energii a za to jakoby dostanou ty virtuální lístky, a na základě toho potom vlastně oni můžou vyhrát. A pak musíte zajistit, aby se taky chovali správně, a to se tam zajistí tím, že ta jejich odměna je zapsaná vlastně v tom bloku, který vyrobí. Takže oni kdyby jakoby se snažili, a ten blok je přijatý tou sítí, jenom když je validní a splňuje teda ty business rule té sítě,
A kdyby oni teda vlastně se snažili podvádět, tak ten blok se nakonec nedostane do té sítě nebo bude opuštěný a tím oni ani nezískají odměnu. Takže vlastně takhle to je, ten systém jednak motivuje, aby do té sítě vstupovali tím, že můžou vyhrát, a na druhou stranu je to motivuje, aby se v té síti chovali správně. To je potom majority a tak, ale tam právě tam funguje ta první podmínka, že to pro tebe bude jakoby nákladnější. Jo? To je jenom na nastavení parametrů té hry. Když pro tebe bude nákladnější, ty potřebuješ mít prostě mining power větší, nežli je zbytek sítě, aby si dokázal jakoby ten zbytek, aby si vytvořil vedle shadow chain, který poroste rychleji než zbytek sítě. Ale to tě stojí hrozně moc energie, hrozně moc peněz. Takže potom je otázka, jakoby, co je pro tobě ekonomicky výhodnější a to vlastně samo balancuje ten systém. Jsou i podobné algoritmy, kde není potřeba pálit energii, kde přímo vlastně není tam ten transfer peněz přes pálenou energii, ale v proof of stake přímo dáte zálohu a když se chováte špatně, přijdete o tu zálohu. Teoreticky je to vlastně systém bezpečnější, je to podobný, jako kdyby těm minerům vlastně v jednom okamžiku, když podvádějí, schořela celá mining farma. Tady je právě to, co říkal, co se ptal Dagi. Je pravda, že vlastně ty sítě vám poskytují, nebo ty konsenzus algoritmy vám poskytují nějakou jakoby garanci pouze pravděpodobnostní. Jo? Mluvíme tam o praktický practical Byzantine fault tolerance. A tohle je spíš z hlediska toho pochopení, že opravdu, i když vlastně ta transakce je zadaná do té sítě, že ještě existuje pravděpodobnost, že bude opuštěná. Jo? A tam na tom grafu třeba vidíte, když by 10% sítě ovládal útočník, tak po 6 konfirmacích, když se vytěží 6 bloků, což Bitcoinu bude trvat hodinu, každý blok je 10 minut, tak ta pravděpodobnost, že ten blok, kde je ta transakce, vlastně bude opuštěný, a transakce se vrátí zpátky v půlu je pod 1/10. Na druhou stranu je dobrý chápat, že když bude ovládat, myslím, kdyby ovládal třeba 49%, tak pak už ta pravděpodobnost, že ten blok jakoby se z té sítě nestratí, bude zapsaný, budou ty peníze finálně zapsané na účtu, je už jenom 4%. Takže je dobrý s tím, jakoby pokud třeba vy jste uvažovali o tom, že byste přijímali kryptoplatby, tak je dobrý mít nastavený tomu adekvátní vlastně nějaký risk management, třeba podle částky, což v dnešních mobilních bankovnictvích se začíná používat třeba. Dole právě ukazuji, jak by fungoval teda právě ten majority attack, že je možné udělat double spending. Double spending znamená, že máte, když máte virtuální coin, tak vám jakoby teoreticky nic nebrání tím samým coinem zaplatit několikrát. A to právě díky tomu Bitcoin vlastně dokázal přežít tam, kde ty předchozí koncepty nepřežily, že dokázal udělat globální síť, která je do určité míry odolná proti tomuhle. Tady je rychle to naznačený, vystupuje největší oblíbenkyně každého programátora Alice, tady zrovna jako záporněčka. A ovládá, má hrozně moc peněz, hrozně moc minerů. A ona chce teda udělat double spending, což znamená ten jeden svůj coin utratit dvakrát. A co ona udělá, je, že teda vytěží si první blok, kde pošle ten coin na nějakou adresu A a ten pošle do blockchainové sítě, ta ho přijme a ona si ho tam potom někde vybere. Ale na pozadí, protože ovládá větší výpočetní sílu, si minuje jakoby paralelní svůj chain, a kde ten samý coin vlastně pošle na adresu C. No a v blockchainu teda vlastně to nemusí být lineární seznam, protože to je všechno decentralizované, tak jako teoreticky vlastně v té loterii může být zároveň několik výherců. A to, že jste opravdu výhercem, se ukáže až časem podle toho, jestli ten blok se vždycky vybere ten chain, který je další. Takže co ona udělá, je potom zpátky vypublikuje ten shadow, ten svůj chain, a protože dokáže předběhnout zbytek sítě, tak se tohle stane nová realita a tahle transakce úplně z toho chainu zmizí, takže tam bude mít vlastně třeba ten exchange nebo nějaký jiný nešťastník ztrátu, protože ta transakce žádným způsobem vlastně už tam nebude existovat a bude se znova minovat, ale už neprojde, protože by to neodpovídalo těm sítím. Poslední rychle,
Co se týká, vlastně všichni říkají, že největší problém dnešního blockchainu je malá transakční propustnost a srovnávají to třeba s Vizou, která je nějak dimenzovaná na desítky tisíc transakcí za vteřinu. Ale co už se vlastně neříká, je v tom srovnání, že když posíláte peníze přes Vizu, tak jakoby na ten finální účet dorazí za den, za dva, jsou připsané při přeshraniční platbě třeba 5 dní. Kdežto u toho, u třeba Bitcoinu, ta finalita je někde rozumně i při dnešním rozložení půlu, prostě po třeba 6 konfirmacích u Litecoinu, dalších ještě dřív, takže tam je důležitý ten parametr finality, který vlastně říká, za jak dlouhou dobu mám rozumnou pravděpodobnost, že opravdu ta transakce, že ty peníze třeba jsou připsané na tom účtu, a v tomhle srovnání už to třeba s tou Vizou vychází trošku jinak. Potom můžete i narazit na články, které mluví o blockchainech, které zvládají stovky tisíc až miliony transakcí za vteřinu. V reálu se i těch privátních blockchainů je to furt jako v tisícovkách transakcí. Tam zase jde o to, že sice ta síť dokáže absorbovat ty transakce, ale jakoby ten okamžik, kdy je opravdu ta transakce finalizovaná a můžete vy dát tu protislužbu za ty peníze, je ten časový okamžik, nebo ten časový interval je dlouhý. A to je vše. Díky moc.